Tak ať se to pořád valí ze zadu, já už to nebudu zdržovat, protože se mi moc líbila v předchozím panelu vaše diskuze, která probíhala, a moc ráda bych dala prostor i na konci před tím neformálním networkingem, kde se určitě všichni těšíte na sklenku vynikajícího červeného primitiva, nebo nevím, jestli všichni, ale my se na ní rozhodně interně bezpečně těšíme. Ano, v tomto počasí je to na zabití, jak říká Josef správně, a ono vůbec toto počasí je na zabití. Ale jsem moc ráda, že jste s náma vydrželi tolik lidí až téměř do konce. Jenom bych teda možná předtím, než začnu a zahájím tento panel, ráda upozornila znovu na to, že přibližně v 16 hodin budeme končit. Pojedeme úplně klasicky, jak jeli všechny předchozí panely. To znamená tak, že já představím každého panelistu a možná to zopakuju, protože někteří panelisté přišli až teď. Každému dám 5 až 7 minut na jeho úvodní slovo k tomu tématu, které za chvíli uvedu. Maximálně se je na něco doptám potom krátce a potom zahájíme nějakou debatu, kdy já tady mám pár aktuálních otázek a budu ráda, když se mi k ním panelisté vyjádří, a potom už samozřejmě předám slovo vám do publika a budu ráda, když rozjedeme diskuzi stejně tak, jako v tom panelu předchozím. Tedy ještě jednou, moje jméno je Gabriela Sedláčková, ve Společnosti pro obranu svobody projevu pracuji jako manažerka a mám na starosti především sběr případů cenzury na sociálních sítích, to znamená to, co vy nám posíláte, když jste byli zablokováni a cítíte se neoprávněně zablokováni. A my se vlastně i v tomto panelu budeme tomu věnovat, ale malinko to rozšíříme, protože tento panel se jmenuje Role Big Tech a posuzování pravdy. A ta druhá část panelu by se mohla věnovat, pokud se k tomu dostaneme, nějakým způsobem cancel culture. To znamená otázce, jestli zasáhla cancel culture už Českou republiku. Co to vlastně je cancel culture? Protože každý může vnímat trošičku jinak. A v té první části, kde se budeme bavit právě o posuzování pravdy, o arbitrech pravdy a o Big Tech, tak bych ráda slyšela od našich panelistů, hlavně v té jejich vlastně první řeči, kterou budou mít, především názor na to, zda může vůbec být někdo arbitrem pravdy, kdo by to tedy měl být a jak by měl pracovat. A pokud byste měli čas, tak bych moc ráda od vás věděla jednu věc, zda potřebujeme v České republice, ale možná i celosvětově, zákon na blokování webů, který zde začal být připravován právě, když vypukla ukrajinsko-ruská válka. Já bych ráda představila každého panelistu a rovnou vám dám čas. Jak jsme si říkali, po 5 minutách zazvoním poprvé, to znamená, že už máte jen 2 minuty do konce, a potom zazvoním po 7 minutách a tam už poprosím, abyste dokončili myšlenku a abychom šli dál. V první řadě bych ráda představila Josefa Šlerku ze studia nových médií z fakulty studia nových médií z Univerzity Karlovy. A já Josefe nastavím budík a klidně můžete rovnou. Ale já budu asi kratší, spíš se půjčím mikrofon. Ano. Já budu spíš kratší v tom ohledu, já možná začnu tou zadní otázkou, která zněla, jestli potřebujeme zákon novej na blokování webu. Já myslím, že novej zákon na blokování webu nepotřebujeme. Myslím si naopak, že potřebujeme zrušit i ten stávající, který se týká herních webů, který dával k pravomoci ministerstvu financí, aby mohlo o své vůli zablokovat weby, jo, což je něco, proti čemu tady Piráti protestovali už před pár lety, a stejně se to stalo. Myslím si, že vlastně stávající právní úprava, pokud potřebujeme nějaký v konkrétních případech reagovat tím, že omezíme přístup jako k webům pomocí nějakých technických opatření, je dostatečná a neumím si představit, jako proč by neměla být využitá. Tím se dostávám ke druhému místu. Myslím si, že jako svoboda slova je jedna z těch zásadních svobod, které máme. Můžou nastat situace, ve kterých svoboda slova je omezena, takové věci se stávají, mají to být stavy, které jsou extrémní, válka ku příkladu je jeden z těch případů a i tam je zapotřebí zvažovat. Patří sem třeba deflamace, že jo, pomluvy a tak dále, ale myslím si, že jakýkoliv zásahy do těchto těch rozhodnutí mají být zásahy na straně soudu, nikoliv na straně nějakého úředníka, komise, whatever. Prostě tohle má rozhodovat soud před běžnýma opatřeníma, mají být případně k tomu nějaké opravné prostředky. Bod číslo 3. Pokud jde o těch platformy, myslím si, že ten problém je v zásadě dvojí. Ten první problém je netransparentnost chování vlastně těch platform v moderaci obsahu. Nikoliv v otázkách zobrazování příspěvků, protože tam se obávám, že jakýkoliv zveřejnění algoritmu
vlastně k ničemu nepovede, protože v případě Facebooku jsou to nějaké neuronové sítě, no, tak jako se dozvíte, jak je ten model natrénovaný dobrý, ale mě zajímá jako faktický moderování, to znamená ty rozhodování, které berou. A myslím si, že v tomhle případě je jediná obrana, která existuje, jako transparentnost toho procesu. Myslím si, že ta druhá věc, která tam hraje zásadní roli, je něco, co by se pracovně dalo nazvat jako digitální suverenitou. Jo? Já si myslím, že k tomu, aby došlo k určitému narovnání té situace, ve které se nacházíme, je zapotřebí zrušit asymetrii mezi občanem a technickou platformou. A tu jde narušit jedině tehdy, když stát bude nějakým způsobem moci suverénně jako zastávat pozici a chránit pozici toho občana. My máme často tendenci tyhle věci redukovat na otázky svobody slova, ale ono úplně stejně se to týká takových věcí, jako je třeba pomluva nebo revenge porn, kdy jako někdo zveřejňuje, zasahuje do soukromí. Těch případů je spousta a ten občan prostě nemá jako žádnou cestu rozumnou, jak se dobrat jako práva vůči Facebooku. A i když se ho dobere, tak stát nemá žádnou schopnost vlastně si to vynutit. Takže si myslím si, že obnova digitální suverenity je v tomhle zásadní. Já se omlouvám, tohle prostředí, který tomuhle nebude nakloněný. Já jsem spíš eurofederalista, takže bych viděl daleko lepší tu pozici na pozici silného evropského vyjednávání, protože si myslím, že ta pozice je prostě lepší. Ale to asi není vlastně svým způsobem předmětem dnešní debaty, protože předmětem té debaty jsou těch platformy a otázka tohle. Čím myslím si, že ta transparentnost je důležitá. Pokud jde o poslední vlastně věci, které jsem chtěl zmínit, myslím si, že se velmi často zaměňuje, nebo respektive v mém světě není dobrý zaměňovat jako dezinformace, dejme tomu konspirace, mezinformace dohromady do jednoho balíku. Spousta mých kolegů i akademických vidí mezi dezinformacemi a konspiracemi rovnítko, já ho tam nevidím. Myslím si, že dezinformace bychom měli chápat jako něco, co je součást zcela úmyslný manipulace s někým a ještě vlastně specificky ve vojensko-mocenským pojetí, to znamená pojetí tajných služeb a armády. A myslím si, že proti dezinformacím tohoto typu se má zasahovat, ale mají být taky prokazovány. Myslím si, že proti konspiracím, které já chápu spíš jako určitý typ narativity, to znamená určitý způsob vyprávění o tom, jak ten svět běží, tak nemáme zasahovat jako tím, že budeme ty weby zakazovat. Na druhou stranu máme umožnit třeba inzerentům, aby neinzerovali na platformách, o kterých jsou přesvědčení, že jako jsou konspirační, to je asi věc, kterou naopak jako ty inzerenti asi mají právo dělat. Ale nicméně to, že něco konspirační weby ku příkladu nemělo víc k tomu, že mu bude blokovaný přístup k internetu, pardon, že bude odepíraný přístup na ten web k tomu. Přemýšlím, jestli je to všechno, já se podívám do svého poznámek, co jsem si udělal a nevytisk, ale já už si myslím, že už stejně pomalu vyčerpávám svůj čas. Ano, a poslední věc je otázka cancel culture. Hele, my jsme s Vlastou, když jsme si volali, já se přiznám, že cancel culture není moje oblast. Nicméně moje osobní zkušenost, která je dlouhodobá a nějak se s ní snažím jako popasovat, je, že čím dál tím víc vidím určitou potřebu na všech možných stranách, jako redukovat toho názorového protivníka na jako úplný zlo ve všech jeho aspektech a chtít to totální vítězství. V té filozofii Richard Rorty kdysi říkal, přiznejme si, že jeden z největších filozofů 20. století, Martin Heidegger, byl nacistická svině, ale byl to geniální filozof. A pro mě v tomhletom jako výroku se kloubí pozice, se kterou já vstupuji do té debaty o té cancel culture. Já se současnýma politickýma názorama Jirko Nohavici mám jako velký problém, ale nevidím důvod, proč bych jeho písničky neměl pouštět svým dětem, nebo proč by moje děti neměly večer zpívat Spatřil jsem kometu jako s kytarou. Jo, pro mě tahle ta věc jako rozpojená, protože já nevěřím na svatý. Taky jsem protestant a ne katolík. A v tomhle ohledu já mám pocit, že tahle ta potřeba jako vítězí a my máme potřebu jako vykreslit toho protivníka do mrtě na jako toho, kdo je zapotřebí jako být jako ve všem špatný. Není to tak. A vlastně si myslím, že ta cancel culture nakonec do toho českého prostředí v té masivní míře jako nedorazí, protože si myslím, že jako naráží už teďka na poměrně jako velký odpor. Jiná věc je to, co doráží, a to, co se přiznám, že já se na to snažím
poslední minuta, že jo? Dát pozor. Je vlastně to, že čím dál tím složitější vystupovat z určitý skupinový konformity. Jo? Dám příklad, opravdu čím dál tím těžší v těch svých bublinách zastat se nějakým způsobem té protistrany. Já dám jeden příklad za všechny. Babišův plakát s válkou je pro mě příšernej, ale on ten plakát pětikoalice, trojkoalice, že Babiš je agent KGB, byl úplně stejně blbej. Jenom prostě člověk, když si to uvědomoval, tak to prostě nechtěl říkat. Prostě protože nebyl zvědavý na ty spousty keců, co k tomu jako dostane. A moje osobní zkušenost je, že když člověk se pokusí z té konformity vystoupit, tak dostane spoustu blbých keců. Ale tak jako je zapotřebí to nějak zkoušet a myslím si, že v tomhle ohledu já to jako budu dál zkoušet. Někdy se tu odvahu nenajdu, někdy jo, ale to je asi jako normální. Já děkuji moc, Josefe, že jste otevřel všechny ty diskuze, co tu máme. My se do hloubky ke všemu úplně nedostaneme, ale když jste zmínil už tu cancel culture a sám jste říkal, že to jako není pro vás problémem, řekněme. Dokážete jako definovat cancel culture, jak je chápete? Já ji vlastně chápu jako potřebu zamezit člověku, který z pohledu nějaké skupiny jiných lidí se dopustil vůči ním nepřátelského aktu, tak mu zamezit vlastně možnost přístupu do toho veřejného prostoru vůbec. A to znamená, je to jako vytvoření totální persony. Jo, Rowlingová může být třeba homofobní, ale to pro Boha neznamená, že bychom měli jako gumovat její název jako jméno, jako z knížek. Zatímco ve světě, kde máte potřebu, že tohle je součást toho společenského tlaku, to tak jako prostě je. Wow. Děkuju moc. Já předám slovo dalšímu po mé levici Adamu Růžičkovi, řediteli institutu H21, což je vlastně institut, který se zabývá, jak mi sám Adam řekl, volbami a krizí demokracie. A Adame, tebe poprosím taky o tvoje až 7minutové úvodní slovo, jestli můžu poprosit tam ten mikrofon. Dobrý den, slyšíme se, já odstartuju časoměrku. Já děkuju moc nejprve za pozvání, musím říct, že jsem poctěn a upokorněn, že jsem v panelu s tak kvalitním zastoupením. A trochu se omlouvám úplně na začátek, protože jsem možná úplně nepochopil to tematické zaměření, ale když tady padla ta otázka, tak věc, o které jsem vlastně neplánoval mluvit, tak je ta otázka dezinformačního zákona. Já už jsem o tom psal několik textů, myslím, že v té současné podobě a už vůbec ne v té předchozí podobě, tak myslím, že teďka jako není potřeba a pokud by prošel, tak to považuji za věc, která je zneužitelná. Tak to jenom, aby to bylo ze stolu. Myslím, že jako nikdo nás úplně nemůže vinit, protože tady s kolegou Oldou Kužílkem, tak společně jsme žalovali ministerstvo obrany za blokování těch webů loni, takže to jenom k tomu. Ovšem, jsme na konferenci o svobodě projevu, tak já jsem si říkal, že to pojmu tak jako lehce kacířsky a chtěl bych uvést to, že si nemyslím, že bys ten problém dezinformací měl úplně zatracovat. Já si myslím, že stojí za to se tím zabývat a myslím si, že stojí za to se bavit o tom, jak je to nebezpečné anebo jak potenciálně nebezpečné v budoucnu to bude a k tomu já se dostanu. To ovšem, co nám v tom v současnosti brání, je současná diskuze veřejná, která, já bych řekl, že se vede extrémně nešťastně a dovolil bych si i říct, že nečestně. Já nedokážu spočítat, kolikrát jsem se někde od někoho dozvěděl, že ten či oný návrh nebo doporučení bude postihovat pouze nepřátelskou nebezpečnou propagandu nebo jakési zdraví ohrožující poplašné zprávy, abych následně zjistil, že ta postihnutelná hrozba je definovaná tak vágně a široce, že pod ní spadá leccos, co se někomu nelíbí, a to i to, co je založené na pravdě. Já jenom byl tady zmiňovaný ten posílený etický kodex pro sociální sítě od Evropské komise, tak tady jenom zmíním, že když Evropská komise řekne dezinformace, tak tím myslí i misinformace, které definuje, jak se dočteme drobným písmem v poznámce číslo 7, jako nepravdivé či zavádějící informace, které se šíří bez úmyslu škodit v dobré víře, například mezi rodinou a přáteli. Jo, pokud si někdo dočte, že tady tohle je jenom jako
míněno proti nepřátelské propagandě a pak zjistí tady tohle, tak se potom nemůžeme divit, že tady máme problém nedůvěry. Tomu problému ostatně nepomáhá a diskuzi už vůbec ne, skutečnost, že častokrát jsme odkazováni na jakési utajené dokumenty, kterým prostě musíme věřit. Jo, například my doteďka nevíme, na základě čeho vojenské zpravodajství loni dal dohromady ten seznam webů, které byly blokovány. A už vůbec tomu nepomáhá, že když občas nějaký ten dokument vyplave, tak v něm je úplně něco jiného, než bylo avizováno. Jo, akční plán neměl být zveřejněn, protože prý obsahoval názory odborníků, které mohly být dezinterpretovány veřejností. Když jsme ho potom dostali, tak tam žádný odborník citován není. Podobně analýza připravenosti, navzdory tomu, jak se o ní mluvilo, tak se nezaměřuje pouze na nepřátelské aktéry, ale i na domácí aktéry a ve svém pojetí obsahuje i již zmíněné misinformace. Tak, jenom abychom netepali jenom Česko, tak bych zmínil, že tady tenhle problém je v podstatě globální. Jo, teďka nedávno vyšlo najevo, že v Americe byl ten slavný dashboard 68, který identifikoval nějakých 600 ruských nepřátelských účtů, z kterých se nakonec ukázalo, že valná většina jsou účty naprosto řadových Američanů. Tak mě tyhle příklady netěší. Jo, a to nejen proto, že ukazují jakousi ochotu bez velkého rozmyslu omezovat svobodný projev, ale i proto, že jejich odhalení následně podkopává onu důvěru v instituce, kterým bychom ideálně chtěli věřit. A dokonce já bych řekl, že je zásadní, aby si naši důvěru znovu vydobili, a to extra rychle. Protože pokud mě něco děsí do budoucna, tak je to ona revoluce umělé inteligence a její schopnost generovat extrémně realistický audiovizuální obsah, o kterém my, když ho uvidíme, tak budeme skálopevně, očividně přesvědčeni, že je autentický. A bez autoritativního posouzení my nebudeme schopni rozlišit, co je pravda a co pravda není. Jo, možná jste viděli nějaké vtipné ukázky, ale já věřím, že ta legrace nás velice brzo přejde. A ku příkladu imitace lidského hlasu libovolného člověka už teď je v podstatě nerozeznatelná. A pokud si někdo myslí, že Čína v tento moment nežhaví grafické karty dobyla a netrénuje modely jako o život, tak ze vší úctou, tak jako jsme naivní, pokud si tohle myslíme. A tady z tohohle důvodu my potřebujeme důvěru v oné instituce, která se obávám, že teďka je zásadně narušena. Tak a já se ptám, co s tím. Já jsem přesvědčen, že důvěru my nemůžeme budovat, pakliže je zřejmé, že veřejnosti sami nevěříme. A myslím si, že má smysl, abychom opustili ten takový ochranitelský model úzkostného rodiče, který se bojí jakýchsi potencialit a nějakých škod, které najdeme někde daleko za rohem, takových těch jako měkkých narrativů a hrozeb, a vrátili se k tomu pojetí dezinformací, které nás zajímají, pakliže představují jasnou újmu. Tak to je jedna věc. Ta další věc je to, že ta hrozba dezinformací by měla být komunikována co nejvíce transparentně a bez zbytečného nadsazování. Jo, tady hrozí, že budeme tak dlouho křičet pozor dezinformační vlk, že až ten vlk přijde, a já si myslím, že přijde, tak už tomu nikdo nebude věřit. A u toho problému zbytečného nafukování bych si trošku kacířsky dovolil navrhnout, abychom se také zaměřili nad vnitřní dynamikou pracovišť, které se exkluzivně zaměřují na boj s dezinformacemi. Ono je to ohromně ošemetné, pokud zkoumáte nějaký problém a zároveň smyslem své existence jste vázáni k tomu, aby ten problém existoval. Jo. Představte si, že jste Centrum proti hybridním hrozbám v době škrtů a čistě hypoteticky zjistíte, že po letech intenzivního hybridního ruského působení, po roce a půl války na Ukrajině s bezprecedentním přijímáním uprchlíků, po energetické krizi, po rekordní inflaci a s vládou, která nevždycky jedná úplně šťastně, se Češi, s výjimkou pár procent nějakých exotů, chovají veskrze tolerantně, solidárně a tomu Rusku pořád nefandí. Jo? Jako přiznáte, že jste se mýlili, že to u nás není tak špatné? Jako možná ano, ale nebude to jednoduché, pokud vám na tom visí rozpočet.
Jo? Já si upřímně myslím, že jeden z důvodů, proč bezpečnostní poradce Tomáš Pojar má poměrně střízlivý přístup k dezinformacím, tak je to, že si to může dovolit, protože má i jiné věci na práci. Jo. Jo. Jako, a nakonec, děkuju. Nakonec jenom zmíním, že mi mimochodem přijde extrémně zajímavá otázka k diskuzi o využití umělé inteligence v boji proti dezinformacím. Já jsem četl článek pana Šlerky a dokonce jsem to potom i konzultoval s odborníky, ale to bych si potom nechal na případnou diskuzi. Já tu otázku mám připravenou, pánové. Já tady mám citaci i toho článku kousek a ráda bych, Josef, abychom se k tomu potom v diskuzi dostali. Já jenom možná teď se, Adame, ještě než dám slovo dalším, doptám tebe na jednu věc, protože ne všichni diváci musí vědět, jak to vlastně dopadlo. Ty jsi sám zmínil, že jste s Oldou Kužílkem žalovali ministerstvo obrany o blokování webu. Můžeš jenom v krátkosti říct, jak to proběhlo, dopadlo, probíhá? No, my jsme dostali rozhodnutí městského soudu v Praze. Ten řekl, že vlastně, že by bylo zásahem státu, i kdyby to dělal skrze třetí subjekt, takže tady tenhle vlastně důležitý bod nám přiznal, takže je jedno, že to dělal CZNIC, to je pro nás jako velice důležité. A ano, že jsme byli postihnuti. Jo? To vlastně jsme nevěděli, tady tohle jsou jako důležité věci. To, co oni nám řekli, že stát jenom jako prosil nebo doporučil a že nešlo o pokyn, což nám přijde trošku jako zvláštní, protože když jako, představte si, že nám přijde dopis od tajné vojenské služby, která to několikrát v tom dopisu nazývá vládním opatřením. Jako já, kdybych jako byl, řekněme, průměrný provozovatel české domény, což nevím, kolik jich je, tak já to prostě zablokuju, já to prostě budu brát jako autoritativní pokyn. Jo? Takže teďka my jsme se odvolali, podali jsme kasační stížnost, je to u Nejvyššího správního soudu a budeme se těšit na další postup. Děkuji ti. No a budeme pokračovat právě Oldřichem Kužílkem, který tady společně s Institutem H21 tu žalbu podával z rekonstrukce státu a otevřené společnosti. Díky, my takhle s Adamem chodíme spolu na takovéhle různé besedy a zkoušíme hrozně, jak se nezhodnou. Aspoň v něčem, jako. A myslím, že je v čem a že to trošku teďka i řeknu. Já jsem si z těch otázek, za který děkuji, to je skvěle takhle moderovat, jsme dostali dopředu 6, 7, 8 otázek, ať si z nich vybereme, tak já jsem si vybral jako druhou otázku, může být někdo arbitrem pravdy a jako první, jestli potřebujeme zákon na blokování webu. Tak já řeknu rovnou, že mám rád otázky, na který správná odpověď je, že jsou špatně položené. Ale to je přínosný, protože se člověk zamyslí, jak je teda položit a tím se dostane v okus a možná pak skoro už nebude potřeba ta odpověď. Ale ještě důležitější je takový jako předporozumění a já jsem tady, a to teda jsem skvěle nadšený, že se vlastně navážu na oba kolegy. Já jsem opravdu šel sem na tuhle konferenci, že tady už začnu fest upozorňovat na to, že problém té české debaty o svobodě slova, svobodě projevu je v té rozpolcenosti těch dvou břehů, kde prostě na jednom břehu osočujou, střílejí prostě na ty druhý a opačně. A tady jsem měl i vtipný příklady, ale to přeskočím. A opravdu teda na obou březích panuje zároveň teda značná neznalost té věci. Jako, tam je tolik aspektů, který prostě to je jak nějaký pohádky, nějaký ovčí babičky, jo, jako o definicích a prostě o tom, co jde DSA. Musím říct, že i mnoho tady v minulém panelu zaznělo věcí, které prostě vůbec neodpovídají tomu reálnému příběhu, jak ta věc se 20 let vyvíjí třeba. Kde to začalo, proč to začalo, jak zareagovaly platformy, jak udělali šprajc státům, proč se a tohle to, a to se najednou tady úplně ztrácí a zapomíná se, že ten trend nebo ten vývoj je jakoby reakce na to, ale ne příčina toho, jo, prostě takovýhle tady se dějou věci. A myslím si taky, že ten nárůst autocenzury, na který tady bylo upozorněno v minulém bloku, já tam hlavní příčinu vidím v tom rozpolcení na ty dva břehy, ne v té regulaci. To je zdánlivý. Podle mě to, že se ty dvě party tak šíleně nenávidějí, tak je pro mě jako největším motorem, neříkám, že jediným, ale toho trendu k nějakému autocenzurování. Čili pro mě jako není tak zajímavý taneček okolo jednotlivých argumentů na tom či onom břehu, ale spíš ty mosty
a to zasypávání toho příkopu. To mě teď jako eminentně zajímá jako někoho, kdo se tomu jako v těmhle oblastem věnuje přes 20 let. Takže zpátky k otázce, jestli potřebuje zákon na blokování webu a to, v čem je ta otázka chybná, v tom, že to je jako kdybychom se zeptali, jestli potřebujeme škaredé počasí. Tak si na ní odpovězte. Je v ní prostě už předpojatost, jakože už dopředu víme nějakou odpověď. Pojďme si tu otázku nějak upřesnit. A tady mám teda dva bonmoty. Potřebujeme zákon na blokování webů široký jako Dněpr pod protrženou Kachovskou přehradou? Dobře. Tak to já si teda myslím, že opravdu v žádném případě a že nic takového nesmíme absolutně připustit a to je ten jaksi nepřijatelná představa. Ale když dám teda opačně, jestli teda potřebujeme zákon na omezování webu v naprosto úzkém podání, a tady mám ten bonmot, ostrý jako střela s plochou dráhou letu Storm Shadow. Jo. Tak vy budete říkat stejně ne, a já právě, a tady je ta diference, a já budu říkat, že si myslím, že jo. A důvod je paradoxní. Důvod není v těch hrozbách, důvod je v tom rozpolcení té společnosti. A pokusím se rychle říct proč. Protože prostě ty složky společnosti, které pořád propadají panikám, hysterii, panika Elice tomu říká, furt budou nezvladatelně puzeny nadřazovat sebe sama nad ostatní, hýčkat nějaký svý zamrzlý ego. Trošku tady o některých jakoby byly náznaky v té předchozí řeči, a některým říkám svazáci, tak ty tady prostě pořád budou a pořád budou se jako upoceně snažit jako slyšet někde průšvih a zabrat za nějaký páky a zmačknout nějaký knoflíky. V takovém případě právě takhle úzce formulovaný zákon pro ně je zábranou, to je jak preventivní, protože oni v této mentální úvaze se musí s tím poměřit. V tom zákoně je přesně popsaný, kdy to je možný a je to nesmírně úzký, takže vlastně to jako nedopadne. A stejně jim to nedá, stejně to udělají, ale nastoupí ten zákon z druhé strany, jako okamžitej, velmi rychlej soudní přezkum. Takže si myslím, že to je dobře. A myslím, že symetricky to působí dobře i na druhou stranu, ale to bych už mluvil moc dlouho, tak skáču. A tím, jako kdybych pak někdy slyšel otázku, a kdo jako rozhodne, co je teda ta dobrá informace, špatná informace, myslím, pravda a tak dále. No, tak to, na tohle to právě v tom procesu máme starý nástroje, to není nic novýho. To je jako kdybychom se zeptali nad trestním zákoníkem a prosím vás, kdo jako rozhodne, kdo je teda pachatelem toho trestního činu, no tak na to máme soudy, přezkumy, prostě to je jako stabilizovaný judikatura, vše možná. Takhle normálně to poběží, teďka chvilku převáží tohle, pak bude odvolačka, vrátí se to a to je ten běžný mechanismus. No a tím se dostávám k tomu, teda jestli je nějaký arbitr pravdy, samozřejmě myslím si, že žádný není pravdu, si myslím, že nikdo nemá, jako nemá, nelze jí mít pravdu vůbec. To je její základní vlastnost, že ji nelze držet. Lze jí jenom pořád jako nacházet třeba v tom, co tady teďka děláme, že si takhle povídáme a že se posloucháme a tak dále. A jenom na prchavý okamžik ji jako nalíst, ale už ona je jinde a už je zase kousek dál. Jinými slovy, v duchu amerického volebního hesla jde o ekonomiku hlupáku, bych řekl, jde o proces hlupáku. Jo, že to je jakoby to řešení a ne furt jako řekněte mi definici dezinformace nebo kdo rozhodne, kde je pravda. No to jsou zavádějící, falešné, hysterické otázky, kde někdo nezvládá jakoby tu svoji napjatost v té věci, chápu to, dobře. No, čili ano, takhle. A to v podstatě bych jenom uzavřel, že si myslím, že právě jedna, která ta průrva, a jednak tady pomílení o tom, kde se jako co má a jak hledat, je ten kruciální problém té současné české debaty na obou březích bitvy o svobodu projevu. Děkuji. Já rovnou navážu, Oldřichu, na ty, ještě si nechte ten mikrofon chviličku. Já rovnou totiž navážu na ty průrvy, co zmiňujete, protože vy jste tak často zmiňoval ve své řeči, že nemůžu se jim nevěnovat a nemůžu nehledat ty mosty, které jste zmínil. Pokud totiž správně chápu vaši řeč, a děkuji, že jste se vešel do 7 minut, ani jsem nemusela zvonit po druhé. Tak Ač Josef třeba říká, nepotřebujeme ani ten minimální zákon na blokaci webu a vy říkáte, potřebujeme
je to vlastně ten most? Má to být ten most, ten minimální zákon mezi těmi dvěmi břehy společnosti? No ano, on by tak vlastně působil. Když to promyslíme třeba jenom jako psychoenergeticky, teď jsem vymyslel slovo nějaké, tak nepochybně, když by teda, a my si myslíme, my, kteří jsme teda měli možnost se velmi zblízka podílet na jeho té výsledné nebo aktuální podobě jako poradensky, a cílem bylo ořezat úplně, co to jde, tak si myslím, že on by uchlácholil ten druhý břeh, že se teda něco jako udělalo, ta vzteklá debata jako, ale rizika, nebezpečí, hrůzy by jako tím opadla a debata by se přesunula do toho jemnějšího pojmosloví. Takže si myslím, že pro obě strany by to vlastně bylo svým způsobem výhodný. I ten aspekt já tam teda sleduju, nejenom ten právní. A nebude tady platit takovéto jezinky, jen ten prstíček strčím? Ten platí i bez toho. Okay. Dokonce opravdu tvrdím, že až přijde nový svod na, a teďka mi to promiňte, jako bezpečáky, a já jsem se teda službám a bezpečnosti a policii a tak věnoval dlouhou dobu relativně, takže vím, o čem mluvím. Až bude nějaká nová třeba konfrontace na to Ruská federace, no to máme za chvíli, to bude někde, to, tak prostě za tu páku někdo vezme. To si můžeme říkat, on bude mít hroznou svod. A já tvrdím, že když tam bude trčet tady tenhle ten naostřený nástroj, takže to bude výhodnější pro zachovávání svobody projevu. Je moje teze, s Adamem se o to přeme, je to niance, to já chápu, ale já zatím teda zastávám tenhle ten názor, už jenom proto, abych dynamizoval debatu. Pojďme na dalšího panelistu, mého kolegu Mariana Kechlibara, českého matematika, publicistu, komentátora, no a hlavně jednoho z iniciátorů Společnosti pro obranu svobody projevu díky petici Stop cenzuře. Je to zapnuté, Mariane, máš slovo. Tak. Já jsem si teda zprvu připravil něco o tom, čem říkám úzká hrdla internetu, protože z pohledu praktického softwaráře vidím, že on se ten vývoj spontánně někam posouvá. Jo. Podobně jako ten Dněpr teče dolů a ne směrem na Sněžku, tak ta technologie má tendenci ubírat se nějakým směrem, který je sám o sobě nebezpečný a přitom je poměrně spontánní. Takže já přednesu, co jsem si připravil, a zkusím na to pak navázat, proč si myslím, že zákon o blokaci webu není náš jediný problém. Bezpečnostní expert Bruce Schneier, autor několika šifrovacích algoritmů a několika knih o zabezpečení dat, používá zajímavý pojem občanská hygiena, neboli civic hygiene. Jeho podstatou je rada. Nebudujte systémy, které proti vám v budoucnu může zneužít totalitní stát. To, co mě v dnešní době znepokojuje, je otázka, zda tu jeho radu vůbec lze dodržet. Co by praktikující programátor, totiž vidím, že technologická sféra má přirozenou tendenci vytvářet úzká hrdla, skrze která teče čím dál více vzájemných lidských interakcí. Taková úzká hrdla obvykle vznikají spontánně, konsolidací určitého oboru do několika málo rukou. Typicky poskytují služby, které se nepovažují za vyslovené lidské právo, tudíž je lze komukoliv beztrestně odepřít. Může to být třeba duopol Mastercard Visa na platby kartami, nebo Android iPhone ve světě smartphonu. Tam působí firmy, které vám odepřením svých služeb mohou extrémně zkomplikovat život moderní společnosti, případně zlikvidovat vaše podnikání, a ty chytřejší státy jim budou tu represivní aktivitu, tak říkajíc, outsourcovat. A pak se můžou tvářit, že vlastně o žádnou represi nejde. V podstatě se ani nemusíte dozvědět, že k takovému outsourcingu došlo. Jestliže třeba Nick Clegg, což je bývalý místopředseda britské vlády a současný viceprezident společnosti Meta, která má Facebook, dostane nějakou tu mazací prozbičku od svých kamarádů, kteří v té vládě ještě sedí, a rozhodne se jí zcela svobodně vyhovět, tak se o tom ti občané nejspíš nedovědí. Kde by se to měl dovědět? Na Facebooku? No? Tak. To je prostě typické úzké hrdlo. Tématem tohoto panelu má být otázka, kdo je arbitr pravdy. To jsem psal ještě včera. Tam vidíme, že může vzniknout nebezpečné úzké hrdle v podobě nějakých vyvolených organizací, které budou diktovat, co je fakt, co ne, která fakta jsou takzvaně zavádějící, či takzvaně škodlivá, neboli harmful. To se u nás moc nevyskytuje, ten pojem, ale v tom anglosaském světě je strašně rozšířený, pokusili se ho nacpat i do britských zákonů. Co je to harmful skutečnost?
co je to jako škodlivé. No tak vždycky jako příklad uvádějí nějakou propagaci anorexie, ale co už je to propagace transsexu, já nevím. Jo? To, do toho se vejde cokoliv, upřímně sečeno. Rád bych upozornil ještě na jedno potenciální úzké hrdlo, ke kterému směřujem. A tady trošičku se dotknu toho, co říkali předřečníci. Na internetu je minimálně stejně důležitou otázkou, kde je arbitr vaší identity, toho, jestli jste vůbec člověk a který člověk. Ono si to, můžeme se přesvědčit už u staršího protokolu, což je e-mail, dneska už je to 40 let stará záležitost, ale dodnes se třeba nepodařilo porazit spam. Zhruba polovina veškerého e-mailového provozu na internetu je spam. Jo? Bývalo to až 80%, to, že je to jenom 50%, to je v podstatě úspěch. Taky vznikly specializované firmy, které v zásadě dělají jenom antispamové černé listiny, neustále bojují s těmi spamery. Pokud se na ní omylem dostanete, je to peklo. Já jsem takhle se pokusil vyprostit, podařilo se mi to jednoho blogového agregátora, kterého nebudu jmenovat, ten se omylem dostal víceméně na oficiální seznam Spamhausu, protože byli u poskytovatele připojení, u kterého kdysi byl nějaký spamer, zdědili po něm rozsah adres. Měsíc problémů, ale zásadních, nechodili maily. Kdykoliv jste udělal link na článek od nich, dal jste to na Twitter, tak se to označilo jako škodlivý a nebezpečný web. Nedalo se to přeposílat těmihle službami nic. Jo? Naštěstí ten Spamhaus je celkem politicky neutrální, nebral to jako, že jsou to nějací teda jako dezoláti. Tehdy ten termín ještě neexistoval, to je asi 5 let. A nakonec po měsíci uznali, že měli chybu. Aspoň mají nějaké reklamační řízení, to zdaleka každá ta firma nemá. Jo. Teď si můžeme představit, že podobné úzké hrdlo nás čeká s tou umělou inteligencí, protože identifikace, kdo je člověk a kdo je umělá inteligence, je čím dál obtížnější rozlišit. To už tady zmiňovali kolegové. Tenhle typ technologií se navíc pořád zlepšuje, to znamená, že se dá čekat, že někdy tak za 2 až 5 let bude internet totálně zavalený jako komunikacema umělých inteligencí, kterých může být, pokud se to nechá tak být, tak to v podstatě bude jenom spam. Třeba stoku jedna proti jako skutečným příspěvkům skutečných lidí. A tenhle problém samozřejmě, to by znamenalo úplně opustit internet, protože by byl nepoužitelný, no tak se bude proti tomu bojovat snahou skutečně identifikovat, ztotožnit lidské uživatele. To se zase skoncentruje do několika služeb, možná ani ne českých, možná nadnárodních. Už teď vidíte třeba na Seznam zprávách, že když tam chcete debatovat, že po vás chtějí identifikaci národní identitou na skenovanou občanku a podobně. Jo. A to je ještě pořád jenom ve zdejších místních rozměrech, ale co ty celosvětové organizace jako Twitter a spol, bude nějak nějaká jako globální identifikační služba, která bude jako legitimovat lidi z Pákistánu a z Brazílie zároveň. No a jakým tlakům bude tady tenhle ten druh toho úzkého hrdla dalšího podléhat? Zase jakmile jednou vznikne, tak vznikne ohromné pokušení to zase zužovat nějakými pravidly. Boj proti terorismu, boj proti dezinformacím, boj proti dětské pornografii, deplatforming v zásadě. I na tu Mastercard a Visa byly aktivistické nátlaky, že má nějaké pravičáky jako vysazovat z platebních systémů. Jo? No, čili když se mě někdo ptá, nepovažuju to za beznadějné, musíme ale si tohle rizika být vědomi, musíme si být vědomi, že stejně jako ten Dněpr teda teče dolů, tak ta technologie přirozeně teče tímhle směrem a musíme tomu bránit. A musíme si uvědomit, že jako ne všechno je zákon. Já, zákon o blokaci webu ve mně vyvolává obavy, ale stejně tak ve mně vyvolává obavy, že by se ujala nějaká alternativní metoda, úplně ultravires, kde si opravdu jenom ti politici zavolají s někým z toho CZNiku a nikdo se to ani nedoví třeba v budoucnu. A zaběhají se takové neoficiální způsoby, jak ničit lidi, aniž by to bylo vůbec jen prokazatelné. Jo? Čili my musíme myslet nejenom na to, aby nebyla cenzura oficiální, ale aby nevznikly takovéhle jako neoficiální metody, které jsou ve skutečnosti značně nebezpečné a ještě navíc rozežírají tu společnost tím, že vzniká paranoia. Jo? Čili to je moje odpověď momentálně. Mariane, ty se otevřel mnoho důležitých otázek, na které tu dneska asi už nebudeme mít úplně čas. Třeba arbitr identity, respektive ztotožnění uživatele nějakým třeba globálním identifikační službou, ale to si myslím, že je debata, kterou bychom rozmělnili na hrozně dlouho, takže já to nechám na příští konferenci. A možná se jenom teď chytnu toho seznamu spameru, o kterém jsi mluvil, protože ty jsi teda postupně odcházel skoro ze všech sociálních sítích, odindexoval se z Google a tak podobně. A odcházíš vlastně.
těch seznamů, aby se nestal seznamem dezinformátorů. Myslíš si, že může do budoucna, tak jak seznam spameru ty říkáš, že vlastně dneska je, ale je apolitický, může fungovat takhle do budoucna nějaký seznam dezinformátorů? Jako nepochybně takové věci už jsou. Takové věci nepochybně už jsou a teď samozřejmě otázka, jako kdo to vytváří, na základě jakých kritérií, jestli nedostal jako naprosto neúměrnou moc za... To je, jinak ten můj odchod ze sociálních sítí má trošku jiné motivace, jo? Já prostě nechci být tam jako zbožím, jo? Mírně řečeno, tam jste-li zadarmo, jste zboží a mě to docela vadí, jo? Včetně těch jejich manipulativních postupů, kterými urvávají lidskou pozornost, jo? To je ale jiné téma. Ano, jo? To je zrovna jako takový zajímavý případ, že může... Není, dejme tomu, žádný zákon, který by řekl, jako tady soudruzi z manipulátoři.cz jako dostali veškerou moc určovat, kdo je dezinformátor, ale pokud prakticky na ně ty orgány slyší, tak byť je nějak neoficiálně, tak je to zase tak jako takové ultravires. Jo? Zase je to mimo zákonný rámec a člověk, který třeba ani nemá kvalifikaci k tomu, jo, nějakou, tak může mít poměrně neúměrnou moc tím, že na někoho ukáže prstem. Na to by se měli dávat pozor. No. Jako obecně už ve velké chartě z roku 1212 říká, že nikdo nemá být zničen jinak, než ani jinak potrestán, než úsudkem svých sobě rovných, což byl základ pro budoucí porotní procesy. A to znamenalo, že prostě král nemá jen tak na někoho ukázat prstem, ty půjdeš do vězení a sebereme ti majetky. Jo. Podle mě ten princip stále platí. Jo. Pokud teda někomu chcete fakt jako způsobit problémy, tak to má být aspoň jako po nějakém férovém procesu. Děkuji moc. Pojďme na posledního panelistu a jeho poslední úvodní slovo Miroslava Koreckého, redaktora z Mladé fronty Dnes. Dobrý den, já taky děkuji za pozvání. Přede mnou tady mluvila spousta chytrých lidí, nejenom v tomto panelu, kteří jsou z mediálních rád a z akademici, právníci, kterým já skoro nechci zabrušovat do jejich léta studovaných profesí. Já jsem tady spíš za ty mediální dělníky, a z toho důvodu si dovolím přepich začít trošku osobněji a vysvětlím proč. Když jsem tady psal pro organizátory téhle konference pár slov o sobě, tak jsem tam připsal větu, kterou jinak bych asi do jiného CVčka nepsal, a to, že bývalý člen výboru na ochranu svobody slova, což nevím, jestli ještě někdo vůbec tuší, že něco takového existovalo a případně co to bylo, protože je to záležitost asi 25 let stará. Tehdy na konci 90. let, když takových těch průzračných, otevřených 90. let už přece jenom začínaly se objevovat nějaké případy a stížnosti, zejména z mediálních kruhů o minimálně domnění, že tady je někomu bráněno ve svobodě slova, a ty stížnosti začaly chodit na syndikát novinářů, tak syndikát se rozhodl, že to nechce řešit každou stížnost jednotlivě, zřídil si kvůli tomu výbor, který byl poměrně otevřený, protože tam byli sezváni i lidé, kteří, jako třeba já, který jsem nikdy nebyl členem syndikátu, ale sešla se tam řada zajímavých, minimálně pro mě tedy zajímavých lidí, Honza Bednář ze Svobodky, Karel Mašita z jazzové sekce, Jana Lorencová ještě dávno předtím, než se nechala zlákat do politiky, tehdy velmi respektovaná nezávislá novinářka a tak dále, z televize, z různých periodik. A tento výbor měl dokumentovat a tyto případy a zaujímat buď sám k ním nějaká stanoviska, nebo předkládat to celému syndikátu, a ten k tomu měl zaujímat stanovisko. Já speciálně jsem si na to vzpomněl a vyhledal jsem si těch 25 let staré věci, které tehdy nám připadaly, že jsou případy, které jakoby ohrožují svobodu slova a kterým je potřeba se věnovat. Vemu jenom výběrově pár věcí na ukázku, aby bylo jasné, co se tehdy považovalo za ohrožení svobody slova. Nátlak zastupitelstva Nové role na média, konkrétně kabelovou televizi místní. Časopis Reflex, neudělení akreditace na koncert skupiny Cranberries. Soudce s Deňkem Zukalem, novinářem, za informování o tzv. Olomoucké kauze prorůstání podsvětí do cílových složek. Tomáš Smrček z televize Nová, zveřejnění tajných informací v pořadu Klekánice o společnosti Saska. Hromadná výpověď zaměstnanců deníků Čas, Práce.
Jan Kraus, Česká televize, pořad 22. Stížnost autorů na zásahy do autorských práv. Ladislav Uhlíř, stížnost na ukončení spolupráce ze strany Orlických novin. Zranění reportéra TV Nova Martina Švehlíka policií České republiky. Nebo poslední alespoň Jiří Hanzlíček, což byl kdysi poradce ministra Miroslava Grégera a šéf, teď nevím, jestli generální ředitel nebo šéf dozorčí rady společnosti Diamo, stížnost na udělení ponižujícího titulu Ropák roku. Čili to byl takový pestrý výběr toho, co se tehdy řešilo, orgán ustavený k tomu, aby řešil věci, které byly považovány za nějaké ohrožení svobody slova. Z toho myslím, že je vidět, jaký level tehdy jakoby byl, co se chápalo, co jsme cítili, nebo co ti lidé někdy úplně mylně, ale někdy třeba skutečně v nějakém místě, kdy starosta prostě zaklekl na nějaké periodikum, že o něj psalo špatně, tak co se tehdy chápalo za ohrožení svobody slova, najednou jsme prostě někde úplně jinde. Bizarní na to mi připadá, že zatímco tehdy nějaký orgán novinářský cítil potřebu k tomu ustavit speciální nějaký výbor a řešit, zabývat se tímto problémem, tak dneska tady vůbec v novinářském prostředí necítím žádnou potřebu, že by jako se cítilo, že jsme tady nějak ohroženi na svobodě slova, spíš často cítím potlesk velké části mediální sféry a jakoby vyhlašování honu na dezinformátory a umlčování právě nějakých zlých proruských a já nevím jakých webů. Čili úplně cítím jakoby jinou míru, jinou atmosféru v té společnosti, v mojí branži. Nemám z toho úplně dobrý pocit, protože jenom teď jsem si snažil odpoledne sepsat ty věci, které jakoby v bodech, které jakoby dnes jsou jakoby považovány za ten problém a je to od toho, co tady bylo zmiňováno mnohokrát. Vypínání dezinformačních webů, vládní zmocněnec Michal Klíma a všechny jeho aktivity, premiér, který otevřeně mluví o tom, že máme právo na korigované informace a vláda musí bojovat s nesprávnými názory. Jo, to jsou jedna věc za druhou, šéf kontrarozvědky, který říká, že se tady formuje pátá kolona, kdokoliv něco zmíní proti obranné smlouvě se Spojenými státy, takže je součástí nějaké páté kolony a nahrává tady ruské velmoci. Toto, když jakoby prohlásí veřejně šéf kontrarozvědky, tak myslím, že leckomu, komu by se chtělo třeba problematizovat skutečně nějaký paragraf té smlouvy se Spojenými státy, tak trošku zatrne, protože neví, jestli se pak ocitne na nějakém seznamu a napíchne se na něj kontrarozvědka. Takže myslím, že celé tohleto vyvolává velmi nedobrý dojem. Slyším zvoneček, zakončím možná jenom výrokem, několikrát opakovaným výrokem Evropského soudu pro lidská práva a u nás také citovaným ústavním soudem o svobodě projevu. Svoboda projevu je jedním z hlavních základů demokratické společnosti a to i tehdy, jde-li o informace nebo myšlenky, které uráží, šokují nebo znepokojují stát či část obyvatelstva. Čili tohle by pro mě bylo jako základ toho, že jakkoliv nám může někdo připadat jako totální pitomec nebo člověk, který má názory z našeho pohledu úchylné, tak jako není důvod takového člověka umlčet. Asi v tuto chvíli děkuju. Děkuji, pane Korecký. Vy jste zmínil ten výbor, který byl zřízen v 90. letech, uváděl jste tu velice vtipné příklady, jako například neudělení akreditace na koncert skupiny Cranberries, to můžeme jako přesmyčku do dnešní doby. Třeba i toho Nohavicu, že jo, který už tady byl zmíněn, tak to tak běžně jako bývá, že nebývá nikam vpuštěn a tak podobně. A já teda nemusím chodit daleko, ona vám tady moje kolegyně Natálie Vachatová představovala na začátku jenom velice v krátkosti průzkum, který jsme se nechali udělat u společnosti SANEP, protože nám ho nikdo jiný udělat nechtěl. A když jsme tento průzkum rozesílali tiskovou zprávu všem médiím, tak jsme od spousty médií dostali informaci, průzkumy SANEPu nezveřejňujeme, toto máme zakázáno. Já nebudu jmenovat konkrétně, ale vy, protože jste, jak jste sám řekl, jste ten pracant médií tady a pohybujete se právě mezi novináři a sám jste řekl, doslova v novinářském prostředí necítím obavu o ohrožení svobody slova. Čím si myslíte, že to je? Vím, že to je složitá otázka, pojďme krátce jenom.
opravdu nevím, no, tady to získalo takový nádech toho, že skutečně jako kdo má jiný názor, vybočuje z nějakého mainstreamu, že je tady jakoby kope za nějakou nepřátelskou velmoc, či snad tady za nějaké extremisty nebo něco podobného. Viděli jsme tady, jak tady začaly ty soudy ohledně různých, ono se to všechno samozřejmě vystupňovalo s ukrajinskou válkou, jak to jakoby často se pod rouškou něčeho takového jakoby spláchnou i různé velmi negativní tendence, takové to kriminalizování jednak názoru, jednak nějakého písmene z někde kdekoliv použitého, to ze strany nového šéfa státních zástupců, ten se v tom nějak skoro libuje, kolik už máme případů zdokumentovaných jako nějakých těch protistátních výroků a použití těchto symbolů. Podle mě si prostě řada novinářů to stotožnila, že prostě být, jakoby mít nějaký názor, který zavání něčím jiným, než je mainstream, že je prostě jako protistátní činnost málem. Okay. Děkujeme. Děkujeme všem za úvodní slovo, i když teda to bylo celkově dlouhé, protože já jsem kladla rovnou doplňující otázky, ale myslím si, že byly odpovědi velmi zajímavé a já bych teď navázala na to, co vy jste tady vlastně skoro všichni načali v tom panelu, a to právě tu umělou inteligenci. Zase je to velice složitá debata, my se k tomu nedostaneme do podrobna, ale bavili jste se tady o tom, Adam to zmínil, Josef to zmínil, Oldřich to zmínil, zdali bychom měli nechat rozhodování o tom, co je dezinformace na umělé inteligenci, jestli třeba, protože jste se bavili o dvou rovinách debaty, jak může umělá inteligence vyrábět dezinformace, ale zároveň jak může umělá inteligence pomoct v tom potlačování dezinformací. A právě Josef Šlérka 11.5. pro webovou stránku investigace.cz napsal článek Umějí současné technologie jako ChatGPT skutečně určovat, které příspěvky jsou konspirační či dezinformační? A vlastně uvádí tam, že vláda Petra Fialy deklarovala boj s dezinformacemi jako jednu ze svých priorit, zatím stále tápe, jak tento boj vést, a že možná by v tom mohla pomoct umělá inteligence. Já poprosím každého, nebo kdo chcete, o krátký komentář, asi prvního Josefa, jak na to nahlížíte. Jo, já si myslím, že jako vláda Petra Fialy nikdy neměla svoji poznámku o boji s dezinformacemi dát do vládního programu, protože podle mě to nikdy nemyslela jako vážně, jo, jako... A proč si myslím, že ta umělá inteligence může sehrát svoji roli? Ale nemyslím si, že slovo boj je to úplně přesný. Je, protože ona, pokud jí vysvětlíte, co má dělat, tak umí dělat to, co jí vysvětlíte. Jinými slovy, ona tom v základním kroku, totiž v tom, a znovu připomínám, pro mě ty konspirace jsou otázka nějakého mindsetu, to znamená nikoliv, jestli to pravda nebo to není pravda, je to nějaký typ výstavby toho příběhu, existuje nějaká utajovaná organizace, která ve skutečnosti něco dělá. No tak ona jde a ty texty takhle přečte a řekne, tady ty prvky jsou, tady ty prvky nejsou. Ale to je jako klasifikační věc, to je něco jako spam filtr. Ale ona nemůže jako za něco jako bojovat, nebo ona jako my nemůžeme outsourcovat na umělou inteligenci rozhodování. A to je jako ten základní problém. Já jsem dneska strávil dopoledne přednáškou o umělé inteligenci a přesně tam zastane tahle ta otázka, co je to největší nebezpečí ty umělé inteligence, tak já to zopakuju. Největší nebezpečí umělé inteligence není v tom, že nás ovládnou ty algoritmy. Největší nebezpečí je, že my se dobrovolně vzdáme jako v rozhodování. Jo? Ona může být jako vynikající pomocník. Já než jsem šel na tuhle konferenci, včera večer jsem si sedl a hodinu jsem si s ní povídal o cancel culture a prosil jsem ji, ať mě simuluje příznivce cancel culture a protivníka cancel culture. Protože prostě jako pro mě ta tématika nová, já jsem si chtěl vyzkoušet, jak vypadá ten dialog. Na tohle je to skvělý. Ona může nám pomoct něco identifikovat, může přinést nějaké argumenty, ale za žádných okolností nás nemůže zbavit jako politického rozhodování. Čili ano, je to vynikající nástroj pro klasifikaci, je to vynikající nástroj pro chápání protistrany, protože bohužel moje zkušenosti, většinou už se bavím s někým, kdo má radikálně jiný názor, je, že se velmi rychle stane ta debata emotivní, což je, já to chápu, jako, že to má nějakou hygienickou funkci, ale vlastně mě to k ničemu moc není. Takže potud je to skvělý, popovídat si, vidět jako argument proti strany, zamyslet se nad tím. A musím říct, že mě třeba jako hodně přiměla včera k té otázce té transparentnosti těch platform, což je její myšlenka, že ty platformy mají transparentní v tom, ne v těch algoritmech, ale v těch zdůvodňování samotných smazání, aby kdekoliv bylo možné se jít podívat, proč k tomu smazání došlo. Jo, což vlastně, přiznám se, že se mě nenapadlo, že by mohli by to dělat.
ale nemůže za nás politicky nic rozhodnout. Tak děkuju. Já vlastně jsem, když, já možná navážu na ten článek, protože ten se bavil o tom, zda to můžeme použít jako k nějakému třeba předběžnému filtru ohledně toho, co je konspirační teorie, dezinformace a tak dále. A zmíním dvě věci. Ta první věc je to, já jsem si potom dohledával nějaký odborný studie, našel jsem takovou zajímavou studii od Saši Altaje a kolegů, která vyšla teďka před měsícem, mimo jiné to zmiňuji, protože on přijede v září na naše sympózium do Prahy, takže určitě přijďte. A to, co oni udělali, tak je to, že si vzali 20 000 tvrzení, který měla ta umělá inteligence jako rozřadit ve stylu binárně pravda, lež. Jo, úspěšnost. Beru. Ale oni tam i měli tam i takový to, jakože, potom se tam jako dělalo ve stylu jakože tendenční, jako veskrze pravda, veskrze lež a tak dále. Nicméně tak, jakože jenom ta úspěšnost, tak byla jako 69%, což je 19% více jako náhoda, ale furt to není tak dobrý. A potom vlastně ohledně toho modelu Klot od Anthropiku, který vy tam vlastně využíváte v tom článku, tak já jsem si volal s kamarádem, který po té, co dodělal doktorát v umělé inteligenci na Stanfordu, tak pracoval v Anthropiku, tak jsem se optal na to, co on si o tom myslí. A on říká, že jako pokud se budeme bavit o těch současných velkých jazykových modelech, ty LLM, o kterých se teďka hodně jako píše, tak si musíme uvědomit, že oni se trénují ve třech fázích. Ta první fáze je to, že to schroustá ohromný množství dat, pak se používá nějaký specializovaný dataset na to, aby se to doladilo. A ta třetí fáze, to je ta nejdůležitější, to je ten moment, kdy ten model dostává nějakou osobnost a nějaký hodnoty, tak ta fakt probíhá na základě toho, že se baví s lidma, kteří mu řeknou, tohle se mi nelíbí, to je nepřijatelný a tak dále. To znamená, to, jaký hodnoty a jak bude ta umělá inteligence, ten model hodnotit ten obsah, teďka se bavím o těch LLMkách, tak závisí na tom, kdo s ní mluví. Třeba u toho Anthropiku, to je online hry, tak u toho Anthropiku, tak oni tam dávali konkrétně pozor na to, aby to bylo jako bezpečný z hlediska PR, jo, takže ty modely vám řeknou vtip o Ježíši, neřeknou vám vtip o Muhammedovi, dají vám statistiky kriminality běložské populace, nedají vám statistiky černožské a tak dále. Jo. A teďka, jenom bych chtěl... No myslím si, jako ten problém je v tom, že jako pokud my posuzujeme nějak jako hodnotově zatíženou věc, ať jsou to ty konspirace, tak je extrémně vůšemetný tam dát tady ten lidský element. To ovšem jako nám neupírá nacházet nějaký jiný alternativy a on mě mimo jiné odkázal k tomu, o co se teďka jako snaží výzkumníci z oboru umělé inteligence a oni tomu říkají konstitucionální AI nebo umělá inteligence, která vlastně je trénovaná tak, aby tam nebyl tady tenhle lidský arbitrární element. To je to, co dělá ten Anthropic, to constitutional AI. No on dělají, ten Klot je třeba to LLMko, že jo? No LLMko jsou všechny ty modely. Constitutional AI je přímo Anthropic. Ale myslím, že to konstituční AI, pokud jako jestli mám, ale ten furt má ten lidský faktor té třetí úrovně. Dobrý, v pohodě. No, tak jenom bych chtěl říct, že jako existují cesty, které se dají použít, protože tady tohle konstituční AI se má zaměřovat na tu úroveň jako i dodržování občanských svobod a nějakých demokratických hodnot. Takže jako není to tak, že bychom to měli úplně smést ze stolu, protože si myslím, že určitý uplatnění tam je. Poprosím ostatní v krátkosti, kdo se ještě k tomu chce vyjádřit. Já se k tomu vyjádřím snad krátce, protože takhle zase to jako neprobírám. Myslím si, že může AI fungovat jako ten filtrátor a ten jaksi prvotní vyhledávač čehosi, co se předhodí k dalšímu přezkoumávání, ale přetočím to do určitého vtipu. Ono by bylo zajímavé kontrolovat třeba činnost politiků a jejich výroků čistě z hlediska vzdělanosti, protože když třeba člověk slyší výrok politika, máme právo na názor, ale nikdo nemá právo na lež, tak je to vlastně významná neznalost ústavy, která přímo v článku 17 vlastně říká, máte právo na lež. A říká jenom, ale dejte si pozor, jakmile to lží, přímo teď někomu začnete škodit, tak tam teprve to začne. Jo, újma. No, čili prostě takovýhle jako neznalostní výroky a já v té oblasti dezinformací vidím větší problém v té nevzdělanosti a ta by se možná dala jednak výukovým programem AI pro politiky zlepšovat
a zároveň i odhalovat tyto jejich nonsensy. No, já se zase teda podívám na tu umělou inteligenci z hlediska programátora a jeví se mi jako čirý děs. Jo. Protože obecně je krásně vidět, že si nevíme moc pojem jako rady s tím, co je to pravda, že to neumíme naučit ten počítač, co je pravda. Čím exaktnější a líp definovaný pojem, tím líp se to implementuje do počítače. Když chcete udělat řešení kvadratické rovnice, je to na 10 řádek. Jo? Bla, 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 float, bla, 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 vydělíme, odmocníme a je to. Ale jako srovnatelný úkol zjistit, co je pravda, pro ty počítače je fakt extrémně obtížný, protože je to právě blbě definované. Je to strašně, jako ne na úrovni tamhle vědeckého poznání, tam se můžou rozcházet, ale jakmile jdou už o ty sociální otázky a tak, oj, oj. Teď před dvěma měsíci se odehrála taková epizoda, já bych typoval, že Josef o ní slyšel, nevím, jestli jste o ní slyšeli by ostatní. ChatGPT dostalo dotaz na amerického profesora práva Jonathana Turleyho a vyhalucinovalo celý příběh o tom, že byl na nějakém školním výletě na Aljašku, tam obtěžoval 9 studentek nebo kolik, podpořilo to citáty z neexistujícího článku z Washington Post, který nikdy nebyl, jo, a celé to působilo tím krásným přesvědčivou, jako on to píše tou hezkou angličtinou, jo, takovou to opravdu novinářskou. Pane bože, a jako to nikdo nezadal jako ten hit job, to nějak udělala sama ten systém. Jo? Takže to bylo něco strašlivého, žádný výlet na Aljašku nebyl, nic o ničem se nepsalo, studentky o ničem neobvinují, ale stejně prostě spontánně v tom stroji vznikl takovýhle text na základě nějakého relativně nevinného pošťouchnutí. Ne, že by ho do toho nikdo neváděl. No co budou tyhle ty systémy dělat, když budou k tomuhle potlačovány úmyslně? To si ani nechci představovat. No, to bude ještě daleko jemnější a rafinovanější. Takže jako ve mně to spíš vzbuzuje děs, ten nástup té umělé inteligence. Nějak to přežijem, přežili jsme všechno, přežili jsme atomovou bombu a tak dál, ale jako myslím si, že určité procento lidí z toho bude na prášky. Zvlášť pokud to ta umělá inteligence nejenom vyhalucuje textově, ale ještě z toho udělá video, jo? Z toho neexistujícího obtěžování a tak dál. To už pak tomu člověku neodpářete. Já jenom jako rychlou reakci. Já se právě hrozně jako hrozně nerad operu s tím pojmem pravda v tomhletom kontextu, což Marianne víš, jo? Ale já na tebe navážu, protože já si myslím, že to jako mnohem větší nebezpečí, který tam ještě je, jako je naopak v tom, že ta umělá inteligence je možný natrénovat na jako velmi konkrétní kognitivní manipulace, na konkrétní typy lidí. Myslím si, že jako prostě jako personalizovaný skem, který prostě bude manipulovat konkrétně, půjde do těch slabin, je jako reálný. A myslím si, že to je ten důvod, proč jako bychom měli věnovat jako poměrně velkou pozornost rozvoji těch technologií a proč jako o tom mluvím jako o něčem, co je na úrovni jako jaderného programu. To, že ona jako halucinuje, jo, to se pravděpodobně nikdy ani nepůjde úplně zbavit. To, že nejde úplně používat na tohle, fajn, myslím si, že třeba na obsahové analýzy prostě používat jako jde, když nejde o tu pravdu. Ale nejhorší je ten okamžik, když ji necháte jako když začneme, ano, jo, a klidně i dobrý, jo, jako ten, ale prostě ona je schopná postupně jako domanipulovat, ona má tu schopnost, jo, když jako když jí dáte skem z mailů a řeknete jí, hele, já jsem jako novinář a já nechci, že je to skem, já chci, aby za mě odpovídala tomu člověku, tak ona jako řekne, OK, a teď začne vlastně hrát tu hru s váma, začne jako lhát za vás a jede. Jo, čili já si myslím, že tam je velký prostor, jenom se trošku obávám, že to není teďka otázka téhle diskuze, pardon. Pane Korecký, chcete k tomu ještě něco v krátkosti? Já jsem stará konzerva, pro mě je i internet dílo ďáblovo, ale tak to jenom odlehčím. Já asi 17 let sestavuju z výroků politiků malostranský korekce, takže mám pocit, to není nic nového, že umělá inteligence je tady už hrozně dlouho a hodně škobrtavá a hodně neinteligentní. Já už dám prostor vám. A my jsme začali o něco později, takže i o něco později skončíme a to víno prostě nebude těsně ve 4, ale až chvíli po 4. Já chci ještě jednu velmi aktuální věc totiž tady otevřít. A poprosím vás fakt jenom jednovětný reakce, koho, kdo bude chtít, asi hlavně Josefa. Protože
protože hned vám vysvětlím, proč vás. Je tomu asi dva dny, co vicepremiér Bartoš ohlašuje záměr vlády outsourcovat na vybrané politické neziskovky rozhodování o tom, co je a není dezinfoweb. A na oněch webech by vlastně měl být zákaz inzerce pro státní úřady. Ty vybrané neziskovky by měly být třeba FNŽ, to znamená Fond nezávislé žurnalistiky, nebo Neleš. A protože vy jste v FNŽ řadu let předsedoval, jste se nepletu, tak možná poprosím krátkou reakci. Hele, když tak mě opravte, ale pokud jsem to dobře pochopil, tak je to tak, že ministerstvo, a fakt mě opravte, protože já jsem se tímto detailu nezabýval, že ministerstvo jako chce využít těch metodik, které jsou sestavené Neležem a NFNZ, přičemž u NFNZ je to součást toho takzvaného ratingu médií, jako součást svojí metodologie. Jo, to znamená, že není to žádný outsourcing na tyhle ty organizace a pokud vím, tak jako žádný outsourcing se jako nekoná a ministerstvo si bere ten seznam, který tam je, který je teda seznam dominantně těch konspiračních webů postavený na těch konspiračních, na přítomnosti těch konspiračních narrativů. U Neleš nevím, já mám z Neleš takový velmi ambivalentní pocit, ale u toho NFNZ vím, jak ten seznam vzniká a on je součástí toho širší hodnocení médií, čili za mě je to takhle. Outsourcing bych chápal, kdyby přišlo ministerstvo a řeklo jako NFNZ nebo ministerstvu, tady máte jako 1 000 000 korun a dělejte to pro nás. Jo? To si myslím, že se nestalo, možná se mýlím, ale nevím o tom. I kdyby šlo vlastně jenom o použití metodologie, což asi si myslím, že tak může být, přiznám se, že to taky nemám nastudovaný úplně do detailu, tak možná jenom k tomu taková doplňující otázka. Sám mluvíte o tom, že NFNZ má teda už nějaký systém vlastně sestavený, kterým ratinguje weby a novináře, dá se říct, nebo jako platformy novinářský. Tak, no a jasně. Jo, ta historie toho projektu je historie vlastně takzvaného ratingu, při kterým jsme se snažili ve spolupráci s lidmi z Masarykovy univerzity vlastně stanovit, co jsou jako konsenzuálně uznávané standardy novinářské práce a chodu celého toho mediálního biznisu. Ta novinařina tam tvoří čas, ale týká se hlavně takových věcí, jako je uvádění zdrojů, jako je více zdrojování. Jo? Naopak, co tam jako není, je hodnocení toho, jestli to médium píše nebo nepíše pravdu, jo? Protože to je jako komplikovaná věc, kterou fakt nemá smysl pískat. Jsou projekty, jako je třeba americký News Guard, který se tohle snaží pískat. A na základě vlastně hodnocení těch formálních kritérií vzniká tenhle ten seznam. Uvnitř tohle seznamu velmi záhy začaly trčet média typu Aeronet a podobně, který prostě se vykazují tím, že vlastně ani jako nejsou. Začaly trčet dva typy médií, tyhle ty média, který jsou dneska shrnutý v té položce těch konspiračních médií na základě vlastně přítomnosti těch konspiračních narrativů, opět s tím, že jestli je to pravda, nevím, těžko říct, ve shodě se slovenskýma konspirátorama. Ta druhá velká balík těch webů je, a teď mě neberte za slova, myslím, bude 27, 25, nevím, a ten balík těch webů, co je tam ještě druhý, těch je asi přes 1000, to jsou, jak tomu říkat, kvazimédia, prostě weby, které vznikly jenom za účelem publikování prostě tiskových zpráv a podobně, a pak je tam nějakých 60-70 normálních médií orientovaných. Čili je to takovýhle obrovský projekt, který běží řadu let. Děkuji moc za upřesnění, jenom uvedu na pravou míru, proč vlastně ve mně to pořád budí nějakou obavu, protože když jsem mluvila právě s panem Klímou ještě v době úřadu, tak jsme řešili právě tady ten rating a řešili jsme to, že Forum 24 si polepšilo na rating, teď nevím, jestli A- nebo B+, A-, že jo, A-, a já jsem panu Klímovi uváděla, že Forum 24 o mě už asi 100krát napsalo, že jsem Putinova děvka a mně nepřišlo, že by tam uváděl věrohodný zdroje, to já to teď trošičku přeháním, a bylo mi řečeno, že ale to je takzvaný názorový článek, který nemusí být ozdrojován. Já vám rozumím. Hele, já vlastně jako nevím, jak na tohle to mám reagovat, protože rating je vždycky použit. Když se někomu hodí, aby použil rating, jako použije. My jsme s Michalem vedli jako, já se s Michalem znám roky, my jsme vedli jako dlouhý debaty, on mě furt říkal, musíte tam hodnotit, jestli to médium píše pravdu. Já jsem říkal, my tam nic takového hodnotit nebudeme, protože to prostě dělat nebudeme.
jako my můžeme maximálně se koukat, jestli u nějakého článku je nějaká argumentační linie. Jo. Teď jsme zveřejnili novej rating, který je víc fokusovaný na to, aby jsme nebyli úplně formalistní ve věcech zdrojování třeba agenturních zpráv, protože my si myslíme, že pokud médium dopíše k té agenturní zprávě něco vlastního, tak je dobrý to, OK, vyšli jsme trošku vstříc. Ale neplánujeme hodnotit to, jestli to médium píše nebo nepíše pravdu, protože to bychom se z toho s odpuštěním, víte co. Poslední poznámku v tuhle chvíli, já si myslím, že jako vlastně ta nabídka těch médií, který projdou tím základním testem, dejme tomu z těch standardů, u toho fóra mimochodem byl velký vývoj, fórum začínalo jako B-, jo, před x lety, tak je dneska vlastně obrovská a můžete si vybrat zleva doprava v Čechách od prostě Echa 24, Fora 24 na jedné straně, na druhé straně prostě, já nevím, Alarmu a Deníku Referendum. Já si myslím, že v tomhle ohledu máme fakt jako velmi pestrou jako a vlastně docela dobrou mediální síť. Jo. Já vám děkuju, my bychom to téma mohli asi rozvíjet ještě hodně dlouho, ale protože se blížíme ke konci a blížíme se k vínu, tak je prostor pro vaše dotazy. Já se na to víno tak těším, že ho pořád musím zmiňovat dokola. Takže kdo má otázku na kteréhokoliv panelistu nebo obecně, tak se klidně přihlaste, zvedněte ruku. Je teda vůbec nutné, aby stát nějakým způsobem odstřihával nějaké weby od příjmu z reklamy, tak jak to ten Bartoš tedy oznámil, a ať už sám nebo outsourcoval nějakou metodiku na to, podle které to bude teda dělat, protože v zásadě vždycky je to na tenkém ledě, protože jak to chcete určit. A na druhou stranu, pak tady jsou spolky, ty si řekl, Josefe, že s tím Neleš máš nějaký problém, mě by třeba zajímalo, jaký. Že vlastně ve chvíli, kdy tady tyhle skupiny, ty si řekl, že nepotřebujeme zákon proti dezinformacím. Ano. Ono to zní tak jako trochu líbivě, já bych spíš řekla, že možná ho potřebujeme ve smyslu takovém tom velmi opravdu malinkém, ve smyslu popírání holokaustu se nesmí a tečka, ale takový nějaký, bude tady nějaká skupinka pěti lidí, já budu v čele, Josef Šlerka, a budeme říkat, kteří weby jsou konspirační a které ne, a ten stát se třeba podle toho bude řídit. A ještě to pak jde na druhou ve smyslu, když to někdo nedodržuje, ve smyslu nějaká firma na tom webu třeba potom inzeruje dál bez ohledu na to, že my to nedoporučujeme, tak i na tu firmu je potom udělána nějaká kampaň, nekupujte její pivo, nekupujte její prací prášek, protože my jsme přece řekli, že tahle web je prostě nebezpečný. Takže vy de facto jako kdyby obhajujete, že se tady nějaké soukromé subjekty odstřihnou od financí, odstřihnou se od reklamy, stát na tom nějakým způsobem hraje, říká, že na to nepotřebujeme pravidla, ale zároveň říká, že tady můžou být nějaké skupiny, více méně obskurní, které tohle budou rozhodovat. Tak jak teda, jak tomu mám rozumět? Já zkusím zareagovat na to, co jsem asi schopen zareagovat. Ta reakce číslo jedna, já si myslím, že nepotřebujeme jako speciální zákon, protože si myslím, že ty věci typu popírání jako holokaustu a podobně máme ošetřený už stávajícím a nebyli jsme ale já si myslím, že nemáme nic. Nemáme nic nad to, z mýho pohledu, jo. Já si myslím, že prostě třeba Aeronet jako byl antisemitský jako dlouhou dobu a tomu státu trvalo prostě řadu let, než proti tomu antisemitismu zasáhl, jo. A to si myslím, že prostě mohl předtím. Bod jedna, bod dva. Já vlastně si myslím, že jsou tam dvě věci dohromady. Stát odpovídá za to, co dělá svým voličům, a jestli se stát rozhodne nedávat státní reklamu na dezinformační, konspirační weby nebo weby lidí, kteří nemají levou ruku, je nějaký politický rozhodnutí, který by si měl obhájit proti jako těm lidem, kteří ho zvolili, při dodržování svobod těch jako ostatních. Ta pozice soukromých firem a pozice toho, že někdo o něčem říká, že si myslí, že je to konspirační web pro tohle a pro tohle, je pozice, která je součástí jakýkoliv jako svobody slova. Jako, ta svoboda slova zaručuje i říkat jako to, že si o něčem myslím, že to je prostě konspirační server a mít pro to nějaký argument. Jo, a vlastně to, co popisuješ potom, jako že někdo tomu naslouchá takzvaně,
nevím, moje zkušenost s jakýkoliv debat státem a v té oblasti dezinformací a konspirací se pohybuju od roku 2014-2015, od anexe Krymu, je taková, že stát ve skutečnosti jako si naprosto nahodile volí, podle čeho se bude rozhodovat, aby to bylo v souladu s jeho jako zájmama a momentálním naladěním. A že jako momentálně se rozhodl takhle, podle mě není důsledek žádný jeho jako strategie a je to spíš jako na debatu s nima. Jo, jako, čili já jako vlastně na to neumím jako nějak odpovědět. Já si jako nemyslím, že by jako já v době, kdy jsem byl v čele fondu, bych chodil po trhu a říkal bych, vemte si náš seznam a zakažte tam inzerovat. Já jsem nikdy nic takového nedělal. Jo, jako já jsem říkal, OK, chcete slyšet náš názor, vypadá takhle. Chcete ho použít, používejte. Chcete si jako ho nepoužívat, nepoužívejte. Jo, ale ve chvíli... Když já si myslím, že nemůžeš jako zákonem stanovovat, jako jestli je něco konspirace nebo není. Jde o to, jestli chceme zákonem stanovovat, že, a to je zajímavá otázka, Oldřichu, já ti to potom dám, promiň, jo, ale to je zajímavá otázka, jestli můžeme zákonem stanovit něco jako povinnost obsloužit na webu bez ohledu na to, kde, jo, jestli jako můžeme říct takovouhle věc, jako ono by to totiž svoji logiku mimochodem mělo v kontextu toho, co říkal Marian, jo, v kontextu toho, že vlastně že odebereme těm platformám nebo těm firmám typu Mastercard jako tu měkkou moc, jestli jsem tě dobře, jo? To znamená, ono by to svoji logiku mělo. Já nevím, já si po dnešku odnáším jednu věc, že asi možná má Oldřich pravdu s tím, že by bylo dobrý ten zákon jako mít, protože by v jistým slova smyslu to bylo jasný. Já jsem si myslel, že ne, protože jsem příznivce jako Okamova přístupu k zákonům, každý zákon navíc je špatně. Ale asi ne, asi máš jako dopravdu. Ona se nám teda ta diskuze úplně vymkla a teď se tady smixovalo opravdu teda zelí s knedlíkama, guláš, do toho limonáda a zmrzlina ještě navrch. Jo, opravdu, tak mluvíme... Ne, to bylo spíš ten dlouhý dialog, který se přestalo být jasný, jestli mluvíme o zákonu, o kterém mluvil ministr Bartoš, nebo úprava, která by směřovala na vydávání veřejných peněz, na reklamu uplatněnou na jakýchsi webech. A pak tady najednou do toho lítal zákon, ten úzkej o závažném státobezpečnostním ohrožení v nejužších případech, kde zase holokaust vůbec nemá žádnou funkci a teď se nám to takhle smixovalo, se nám to takhle. Ale jestliže teda stát dává peníze někam, nebo takhle, když jsem tady mluvil o tom rozpadu té veřejné debaty, na ty dva břehy a na tu průrvu, tak na to musím navázat. Pojďme říkat ty příběhy vždycky celý. Jo? Pojďme od začátku. Tak je tady nějaká situace měřitelná známa, že část veřejných peněz jde přes reklamu na weby. A teďka dejme stranou otázku, kdo to rozhodne, kdo si co myslí, ale objektivně nějaký množství, které jsou prostě divný, blbý, nějaký. Schválně neřeknu teď slovo dezinformace, nějaký to. No asi se na tom shodem, že to je. Pak vznikne otázka dvě. Je toho tolik, že to stojí za pozornost? To je seriózní debata. Někdo si myslí, ano, je toho moc. Na veřejné zakázky se dává tolikle a na tohle se dává tolikle, řekne třeba, nějak to zkvantifikuje a řekne, to je moc. No tak pak se to musí řešit. A pak neříkejme, jako je správně, že to někdo řekl. To už, jako to už je nesprávný postup mezi těma břehama. Jakoby, jo, pak musíme říkat, no dobře, tak když se to musí řešit, tak pojďme si říkat, jak. A tam nastupuje teprve to, že jsou třeba nějaký validátory, který nemluví o pravdě, nemluví o dezinformaci, ale mluví o třeba fungování firmy ve smyslu transparentnosti toho vydavatelského domu, jestli to zdrojujou, jako jak to dělají a najdeme pět jiných parametrů. A pak si stát řekne, no tak kdo nesplňuje tohle, tak mu nedáme ty veřejné peníze. A tam si myslím, že to je relativně legitimní, nechci to teď zjednodušit tím, že když se podíváme na zadávání veřejných zakázek, tak tam je taky tisíc kritérií, třeba dokonce takzvaný systém zodpovědného zadávání. Teď jsem zrovna u nás na radnici zadával jednu zakázku, kde jsem musel dát kritérium, že taky tam do toho projektu vezmeme pár studentů,
stážistů a tím pádem nějaký bodíky a kdo s tím přijde. Jo, čili to jsou kritéria, který si ten, kdo má ty prachy a dává je, stanoví pro něco. A tady mně to přijde, že to je v pohodě a my, kteří tady takhle na takovýhle konferenci se tím zabýváme, pak jenom máme ohlídat ten moment, podle kterých těch kritérií se to dělá, jestli nejsou v rozporu s ústavní ochranou svobody projevu a tak dále. A to si myslím, že se dá dodržet. Já jsem, dám hned slovo Ivovi, já jsem ráda, že v mém panelu se došlo k tomu, že je dobré udělat dezinfozákon, to určitě mi kolegové velice rádi uslyší, ale Ivo Telec ještě k tématu, jestli může, jo, ne, už běží, už běží. Víte, je to trošku na pana Šlerku, já tomu rozumím, jako stát prostě dává veřejné prostředky, jak se stanoví kritéria, ale jaký stát? Já se ptám teď jako trošku, jaký stát, pokud to demokratický právní stát, jak máme v ústavě nakázáno, tak smí dělat pouze to, co mu zákon dovolí. To znamená, že ten seznam těch nepříjemců, řekněme zjednodušeně, by musel mít zákonnou podobu. V podstatě by to byla novela zákona o rozpočtových pravidlech, popřípadě nějakým zvláštním zákonem, která by možná obtížně procházela legislativní radou vlády. A musel být opravné prostředky proti tomu seznamu a musí to být na principu právní přiměřenosti, včetně nezbytnosti a před soudem přezkoumatelný. Já řeknu trošku provokativní věc, než to dělá tímto způsobem, takovou jakousi ministerskou okliku, no to je záměr, protože to nemusí procházet tím demokratickým procesem, tady toto, ještě by to třeba nebylo přijato. Tak to už radši. Nechť pan Bartoš opíše ruský zákon o cizozemských agentech a jejich statusu, aspoň je to jasný, kdo je na tom seznamu a může se dostat se svým opravnými prostředky až nejvyššímu soudu Ruské federace Petrohradu. Dobře. Já tady se omlouvám Břichovi, asi budu trošku polemizovat tady s tím mícháním toho knedlíku s tím to zmozlinou. Já si myslím, že ten dotaz nebyl úplně mimo, protože ta sankce, jo, státu vůči webům může mít tu tvrdou podobu, že teda to zablokuju a znemožním těm lidem k tomu přístup, ale i tu měkkou podobu, že tam prostě zakážu ty peněžní toky, jo, nařídím to odstřížení ze strany toho státu. Čili pro mě ta debata jako spolu souvisí. My v SOS Petra jsme názor už dlouhodobě, že demonetizace, zákaz vlastně, nebo zákaz reklamy, který třeba taky dělá YouTube a podobně, že to je taky forma, cenzury, někdo to slovo nemá rád, tak omezování nějakých služeb. Jo? Je to měkčí forma, ale je to taky prostě nějaká restrikce. A já jsem teda pozorně poslouchal ty vaše argumenty. Já tam prostě vidím paralelu mezi tím, jak jste se snad shodli, že není dobrý, když politici, stát, outsourcuje rozhodování o dezinformacích na umělou inteligenci. Což ani nikdo nedělá v tuhle chvíli. Jo, zatím to nedělá, naštěstí, tak, ale že jste se shodli, že to asi není úplně jako dobrá cesta, tak já tam třeba si tu otázku trošku pozměním. A je rozumné, aby stát outsourcoval nebo rozhodoval na základě nějakých kritérií a pravidel politických neziskovek, které vytvoří jako nějaké seznamy údajně konspiračních, údajně dezinformačních webů a on pak podle toho, jo, já neznám detaily, bychom se museli pana Bartoše samozřejmě zeptat, jak to přesně teda bude probíhat, ale tam ten text v nějakém médiu, které o tom jako jediné, myslím, zatím psalo, tak jsem četl, že prostě budou využívat těch metodik seznamů nelež, nfnž a podle toho teda ten stát bude odstřihávat. No a to mi teda přijde fakt jako podivné i v duchu toho dotazu, aby prostě ten stát za to nenesl odpovědnost a řekl jenom, no oni tam to mají takhle ty seznamy, my jsme toho využili, možná jsme to nějak posunuli, to pořadí, ale takhle vlastně my to stříháme. Než se uchopí Josef. Protože Josefa teď už ti to nedovolím. Promiň. Ne, tak já jenom provokativní otázku a pak se s ním vypořádám. Je v pořádku, že spousta soudců určité typy kauz rozhoduje na základě nějakých podkladů, nějakých znalců? Je to v pořádku? Já zkusím jenom rychlou reakci, jo? A otázce rozumím, ale zkusím jenom rychlou reakci. Podle mě jsou tam jako tři takové věci, které já bych od sebe odlišil. Začnu tou poslední.
já si prostě myslím, že ten stát jako si zvykl za posledních 25-30 let outsourcovat na nejrůznější jako neziskový organizace spoustu věcí, o kterých se měl starat sám. A zjistil, že je to pro ně jako jednodušší a levnější varianta, ve kterých se může vyvinit z odpovědnosti a za relativně menší peníze do toho vstoupit. Jo? A my se tady soustředíme na tu oblast jako teďka jednu specifickou, ale tohle je styl, který stát dělá celkově. Jo? A to je prostě jako fundamentální chyba. Proč si myslím, že je to fundamentální chyba? Protože si myslím, že problém s dezinformacema nevyřešíme, no konspiracema nevyřešíme jako demonetizací webů, protože jako ta příjmová strana těch reklamy, která běží, tak tam bude někdo jiný. Ten stát si akorát jako umeje ruce a řekne, že tam není. Jo. A ta poslední věc, já se omlouvám a tady dám trošku zapravdu Adamovi. Já si myslím, že prostě problém dlouhodobej je v tom, že prostě stát posledních 20 let, ale nejpozději od zásahu prostě Šlachtovců na úřadu vlády, jako ztrácí důvěru těch lidí. A když ztrácí důvěru těch lidí, no tak ty lidi prostě nemůžou žít ve světě, ve kterým ničemu nedůvěřují. A část těch lidí nachází důvěru prostě vně toho. Část si nachází u sebe, jo, část si nachází v důvěře to. A prostě problém s tím státem je, že ten stát nemá žádnou prostě strategickou komunikaci, že není schopný ty věci jako vysvětlit. Teď se podívejme na to, jak komunikoval celou energetickou krizi. Jo. A tahle ta ztráta důvěry je něco, co je fundamentální problém jako s konspiracema a dezinformacema v této zemi. Protože to zásadní měřítko je, konspirace nejsou jako patologický jev. Každý z nás nějaký, byť jako drobný konspiraci, nakonec někde jako věří. Problém začíná být tehdy, když se stávají ty konspirace jako základním, jako maticí, kterou se část té společnosti na tu problematiku kouká a cokoliv, co do ní přichází, je už takhle čtený. A jako dobrý, můžeme si tady jako všechno takhle probrat, ale já si myslím, že dokud jako lidi nezačnou zpátky věřit elementárním institucím toho státu, tak ten problém stejně nevyřešíme. A poslední, co nás drží nad vodou, je důvěra, která v Čechách je ten elementární soudní systém, který je sice možná jako pomalej, ale furt mu věříme a všimněme si, jak se tady na něj furt jako vlastně odvoláváme. My vlastně furt nakonec chceme, aby na tom byl zákon, aby na tom byl soud. Je to proto, že soudy, armáda a policie je to poslední, čemu Češi věří. Jo? Až přestanou, budeme na tom jak na Slovensku. Já jsem moc ráda, že se tady rozjela taková diskuze důležitá, ale já myslím, že už je čas pouze na poslední otázku a budeme v té diskuzi potom pokračovat v rámci toho networkingu. Takže poslední mikrofon jsem tamhle udělila už, jo, vám. Dobrý den, aby dostal. Já bych nejdřív na tu provokativní otázku pana Kužílka. Já si myslím, že to je soudní znalec a ta nezisková organizace, je tam jeden zásadní rozdíl. Ten soudní znalec je řízený zákonem a je trestně odpovědný za to, co řekne a co napíše. Když to ty politické neziskovky jsou mnohdy sponzorovaný, buď to přímo státem, nebo americká ambasáda. Nicméně já jsem... Zákon o neziskovákách, který můžou něco dělat. Dobře. Nicméně já jsem chtěl celý den tak nějak jako položit otázku, která mě trápí už poměrně dlouho. Já jsem ročník 76, takže jsem zažil jakoby revoluci, když mě bylo 15. Pak jsem zažil celý ty 90. A posledních, já nevím kolik, 7, 10 let, mám prostě pocit, že ta úroveň té svobody a vůbec jako úroveň myšlení lidí, myšlení té společnosti, nastavení společnosti ve smyslu tolerance cizím názorům, jako, nebo s názorům, se kterýma nesouhlasí, se jako radikálně mění k horšímu. A mě by zajímalo, jako, proč si myslíte, že to tak je, že proč před 10-15 rokama nebyli manipulátoři, proč nebyli český elfové, proč nebyly všechny tyhle ty instituce a teďko jsou. Proč vůbec jsme se před 10-15 rokama nemuseli scházet, aby jsme debatovali na tohleto téma a dneska se scházíme. Co se jakoby stalo a v jakém momentu, co je jakoby tu rudkost toho, že tenhle problém řešíme. Děkuju. Děkuji moc za otázku. Já poprosím o opravdu krátké odpovědi. Adame. Velice zajímavá otázka. Myslím, že by to bylo na dlouho. Já bych si dovolil jenom tak jako taková vlaštovka.
věc, podle mě, kterou bychom se měli zabývat, tak je to, že podle mě ten svět se stává méně srozumitelnějším. Jo, ono se, jako čas se tomu jako používá ten pojem anomie, jakýsi rozpad nějakých všeobecně sdílených hodnot a tak dále. A v momentě, kdy jste tváří v tvář světu, který se zdá nesrozumitelný, chaotický, vy do něj nepatříte, tak vy potřebujete nějaký rámec, který vás v tom světě udrží. Jo, já si jako reálně myslím, že tohle niterná lidská potřeba. A z toho důvodu také vy nemůžete být jen tak, jako nemůžete prostě jen tak nechat někomu, aby vám ten rámec vzal, protože pak se prostě zmítáte v nicotě. Jo? Takže já si myslím, že jsme o dost víc citlivější vůči těm vlastním rámcům a také jsme o dost víc náchylnější k tomu, aby jsme ty stávající rámce chránili. Jo? Myslím si, že tady jako snaha nějakým způsobem držet, jo, nějakou tu vizi demokratického světa a tak dále. Jo? To je extrémně jako složitá diskuze, podle mě je těžký to vrátit nějakým způsobem zpátky, ale já se trošku bojím, že teďka jdeme spíš tím opačným směrem, kdy tou urputnou snahou udržet nějaké staré vidění světa, tak akcelerujeme ten jeho rozpad. Takže to je jenom za mě. Já si myslím, že nastalo jako velké uvědomění na straně, řekněme, tradičnější politické moci, jak mocný ten internet je. Ještě před těmi 10-15 lety to bylo považováno za hračku pro nerdy. No? Od té doby byl prostě Brexit, zvolení Trumpa, migrační krize, kterou se ani omylem nepodařilo v roce 15 zarámovat jako nějaký nekonečný proud obohacení. No? A najednou si teda jako uvědomili, že prostě, že ten internet je nezávislý živel svého druhu, že ten živel lze nějakým způsobem možná teda pošťuchovat, ale momentálně ho pošťuchuje úplně jiní lidé. A tak nastala přirozená reakce, že tomu potřeba nasadit ostruhy. Tak. Já si dovolím taky se pokusím stručně dva aspekty. Jeden je takový materialisticko-přízemnější a druhý bude trošku metafyzický. Ten první je, že když si představíme, kolik kilobajt proběhlo v nějaké městečku přes fenomén, kterému se říká drby. Tak to byly ty 4 báby u mlíkárny, pak 5 chlapů večer v hospodě a proběhlo nějaký, vymysleme si třeba 3 megabajty drbů. No a dneska na stejné ploše proběhne, jestli jsem řekl 3 megabajty, tak bych asi měl říct 3 petabajty se říká, že jo, nebo prostě úplně giganticky víc drbů. Fenomén drbů, pak tím pádem antropologicky, co to je drb, jako, co to jako je vlastně. A ten metafyzický trošku je, prostě lidstvo se skutečně jako odhmotňuje nějakým způsobem, přechází do informační éry, část našich životů, které před 150, ale před 50 lety bylo realizováno hmotnými, jaksi přesuny od toho, co vnímáme jako hmota, jo, prostě takzvaně říkám, zvednu zadek a někam musím jít do obchodu nebo co, tak se přesunulo do informací, toku informací a velkou část toho jako se přesune do tohohle toho a s tímhle odmotňováním zároveň dochází k něčemu, co nebudu moc rozvíjet, ale v podstatě ke tříbení. Jako tříbení lidstva ve smyslu, jako že víc a víc pociťuje se nějaká třeba jako že něco divně, nebo že něco by mělo být jinak, nebo jedni se oddalují od druhých, bohužel taky. Jo. Ale je to jako i v tom něco pozitivního, prostě tak to je a má být. Já vám všem moc děkuju, já ještě Josef? Ne, já bych se asi nejvíc překlánil k tomu, co říkal Adam. Světě, bude to znít divně, ale mnohem složitější a my jsme v něm mnohem úzkostnější. Já chci v první řadě moc poděkovat všem mým panelistům Josefu Šlerkovi, Adamu Růžičkovi, Oldřichu Kužílkovi, Marianu Kechlibarovi a Miroslavu Koreckému. Já když jsem se Mariana ptala před tímto panelem, jak nás mám jako ten náš panel, tak jako jak vás mám obecně pojmenovat všechny dohromady, tak Marian řekl budoucí obžalování. Tak já doufám, že my všichni, co tu sedíme, nejsme budoucí obžalovaní. A pojďme to zakončit pozitivně, pojďme to zakončit vínem a pojďte si s náma přiťuknout na doufám, že povedenou konferenci. A to zdali byla nebo nebyla naše konference povedená, tak to už nechám na vašem posouzení. Pokud se vám líbila, tak budu moc ráda, když to budete sdílet. Tady máte dokonce za námi naši novou fotostěnu, která se můžete vychotit. A pokud se vám nelíbila, tak budu moc ráda, když nám to řeknete a budete velmi konkrétní, co konkrétně se vám nelíbilo, abychom to do příště mohli vylepšit, protože toto rozhodně nebyla naše první a poslední konference, ale naopak byla první a odstartovala, myslím si, velkou sérii dalších a mnohem
řekněme, ambicioznějších projektů, které pro vás chystáme. Já vám moc všem děkuji za účast, za to, že jste tu s námi byli, že vás spousta vydržela až do konce. Bylo to, myslím, velice plodné, co se diskuze týče, a o to nám šlo. Děkuji.